Řepy se po dlouhých letech dočkají nové protihlukové stěny. Ta má nahradit stávající nevzhlednou konstrukci podél ulice Slánská. Celý koridor ulice Slánská se bude řešit jako celek. Budou tam tři protihlukové bariéry, které budou odděleny pouze křižovatkou, tak aby jsme zachovali dopravní návaznosti. Dále bude položen nízkohlučný asfalt a počítá se i s úpravou okolí, to znamená dopravy v klidu, což je parkování a úpravy zeleně a chodníku. V roce 2015 nechal magistrát odstranit skleněnou výplň z kovové konstrukce. Ta tak ztratila svou protihlukovou účinnost a ještě donedávna místní obyvatelé i radnice řešili, jak se vyrovnat s hlukem z aut, kterých tu denně projede až 20 tisíc. Já jsem nadšený, že vlastně po 7 letech, co to řeším já, se podařilo dostat to do fáze. Já už jsem přesvědčen o tom, že není možnost jiná, než že se skutečně protihluková stěna postaví. Dneska, jak vidíte, tak se to bourá, mělo by to trvat možná do konce srpna. Poslední harmonogram, který máme od TSK, tak když by to opravdu všechno šlo tak, jak by mělo jít bez problémů, tak oni chtějí přes léto vysoutěžit dodavatele nové protihlukové stěny a na podzim by se začala stavět. V souvislosti s demolicí konstrukce a následnou výstavbou nové protihlukové stěny musí řidiči v ulici Slánská počítat s dopravním omezením. Tato stěna se bude rozebírat a dopravu by to mělo omezit vždy v jednom jízdním pruhu v obou dvou směrech. Demontáž potrvá celé 2 měsíce, protože plánujeme s tím i obnovit signalizaci a zároveň bude obnoveno veřejné osvětlení, které musí být mimo tuto stěnu. Nová stěna tak už brzy uleví místním obyvatelům od hluku. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.